okamžiku, kdy bude plná vodní stěna, tak máme za úkol, není kam se vyhnout, to znamená brzdit, jo, aby jsme to pokud možno nebrzdili. Ta paní brzdila. Lukáš Mrcoprás. Tam říkám Lukáš, ne Lukáš Mrc, ale Lukáš Mrcoprás. Teďka jestli nebudeš brzdit, tak budeme jediní. A myslím tatára taky. Těny, brzdil? Ne. Jo, budeme. Já si řeknu, že jsi brzdil. Takže projela tím. Cože, a když ono ti to udělalo, ale fakt je to smutné. Baila. Je tu. Baila. chápeš, jako, já víš, na co jsem na ten, kdy chodí zrovna na kuře na medu.